Co jsi říkala? Čekám, že ten vlak mi zrušil jízdu a dalšího znám, na něj čekám už 5 minut. Já to nestíhám. Přijede, tak přesně tohle bych mu řekl. No a řekni mu, že jsi ve stresu, protože ten předešlej to zrušil a tenhle je pomalej. No, čau. Zlatá, on je zlatá. Tada! Co to je? Boty! Firma Shelf nám poslala boty. Já už mám jedny doma. Honza mi záviděl, takže si objednal taky. A budeme mít couple matching shoes. No já mám stejný jako ty, ne? Jsou podobný. Jo, ale hi. Tak si to otevře, co to je? Co to je? Ježiš, ty jsou malinkatý. Což je malý. Já se podobně do toho nevejde noha. Co je, vyzkoušej. Momentíček. No. Jakoby... Ajaj, to je že vraceníčko. Myslíš? Pojď se dozadu. Ježiši. Budou mít radost, protože já už jsem jim tyhle jaky vrátil. Tohle ještě po druhý. Když se mi tyhle ty už nebudou, tak už prostě jim to nebudu vracet. Wow. Nice. Dobrý, ne? Že jo. Tak ještě něco k tomu povedz, kámo, ne k tým botům. Já o tom nic moc nevím, to ještě banka domlouvala. S HelloF se píše. A mají fajn boty. Jsou hezký. Ne, mám z nich radost. A tohle vlastně jako vůbec nebylo domluvený, že jako jim za to budeme dělat něco na YouTube, ale dneska to přišlo akorát. Pak si nějak vyzkouším, musím slejt s nějakým outfitem. No, každopádně, Štěpula musí jet. A kolik přijedeš? Za hodinu a půl. No a budeme na tom tréninku. Význam dnešního videa není žádný. Dneska si prostě dáme takovej běžný den. Nudnej, relativně nudný. Vlastně zjistíte, že to je celkem nuda tady. Dnešní video jsem se rozhodl natočit, protože je to hrozně moc, co se teďka momentálně děje a všechno vrcholí koncem roku, přelom listopad, prosinec. Takže teďka se ladí všechny detaily a je dost práce. Johnny je v poslední době taky docela rozlítaný a vždycky mi poslední dvě videa mi dává vědět tak jakože ty, Janču, co robíš zajtra? Natočíme videjko, já přijíždím z Moldovy. Takže vždycky musím něco se smolit rychle. A to stejné se vlastně stalo včera a já jsem tak úplně jako nebyl připravený na nějaký větší video a říkal jsem si, že dlouho jsme nedělali takovýhle klasický vlog, který máte rádi, že dneska uvidíte úplně basic vlog z takových úplně náhodných věcí, co vlastně se dneska budou dít. Čekaj, ale dal jsem ti jakože vědět asi týden dopředu, takže... Já mám už strašně plný zuby těch krabic, tyhle. Ono jako být influencer je na jednu stranu super, že dostáváte spoustu věcí. Za druhý už jsem tady, bydlím tady rok, už jsem měl třikrát konflikt s majordomem. No ne, prostě ten čápo, co to tady vole, no. Sleduje. Já si doufám, že se na to nekouká, protože tady na každý té krabici je prostě uvedená přesná adresa. A já jsem tam odnes ty krabice, že jo? A okamžitě telefonát majitelce tohohle bytu a on mi prostě píše, hele prosím tě, nevyhazuj tam ty krabice, on to hrozně hrotí a tak dále. Takže, co mě napadlo? Teďka, vždycky, když tam tu krabici nesu, vemu nůž a takhle z toho vyříznu vždycky tu adresu i s tím jménem. Takže každá krabice tam má takovýhle okýnko a nikdo mě nemůže vystopovat. Takže my máme nějaký věci, které musíme s Johnem připravit, protože makáme na nějakých těch věcech. Je potřeba to trošku kolíp připravit, aby to nebylo takovýhle freestyle. Takže tohle to musíme vyladit. Já vlastně nebudu úplně říkat, co budeme dělat, prostě uvidíte. Co jsi říkala? Čekám, že ten vlak mi zrušil jízdu a dalšího znám, na něj čekám už 5 minut. Já to nestíhám. No, máš 20 minut, jsi tam za 10, to stíháš. Já ti doporučuji jim to říct, až přijede, tak přesně tohle bych mu řekl. Že jsem ve stresu? Ne. No a řekni mu, že jsi ve stresu, protože ten předešlej to zrušil a tenhle je pomalej. No, čau. Zlatá, on je zlatá. Já nevím. Nech mě bejt, kámo. Takže, Johnník mi včera posílal video, jestli se nepletu. Jak dlouho jsi na něm dělal? Jo, asi. Jo? A možno ještě. Podle mě tak trošku došlo k nedorozumění, protože to mělo jako přenést takovou emoci toho, čím se jako procházíme těma sračkama a ať už jsou to vztahy, tady to zrovna byly vztahy nebo cokoliv jiného, a že to prostě jdeme vyřešit tím, že se prostě rozdáme na tréninku a spousta z vás si jako myslela, že jsme se rozešli, což se stalo až den na to. Ne, takže mi začaly pak chodit prostě úplně taky jako srdcerevný zprávy, kde lidi mi říkají nějaký své životní příběhy a já si říkám, to je blbý, protože jako já jsem to úplně nezamýšlel takhle. Každopádně díky každému, co jste mi psali, tak jsem pak jako radši vydal na Instagramu, že jsme v pohodě, jo? Jsme spolu. Na nějaký hordel, pojď. Jo, vám ukážu beatbox. Počkej, to jsem dal já, nebo ne? Počkej. To jsi ty. A to první nejsem já? Ne. To podle mě jsem já, kámo.
asi obrázky těch holek nebo těch lidí, tak bych tam dal jako PNGčka. A jinak super, jinak paráda. Co s tím tréninkem, kámo, jsou 3 hodiny, to musíme naplánovat ještě ten příští týden. Příští týden tady já a Johnny společně musíme natočit 150 videí. Máme na to 2 dny. Já se rádně myslím, že to stihneme za 3 dny třeba. Takže musíme natočit 150 videí příští týden. Musím to nějak asi naplánovat, ne? Jo. Tady dáme šut a já to ještě musím dohodnout v kolik. S tím, že 20. to musí být hotový. Jelikož to je dost teďka a úplně nemám čas vařit, tak jsem se zase vrátil už druhý měsíc ke krabičkám. Já se snažím co nejvíc jako si ulehčit hlavě takových těch věcí, které nemusím každou cenu řešit. Snídaně si dej tohle, svačinu si dej tohle, dělal jsem si ho už předbaly, je to Fit Kitchen, kouří to 3x do týdne, kromě neděle. Neděli si pak dávám takovou volnější, co je dneska středa, takže mám 3. den už striktnějšího režimu, protože se potřebuji dostat trošku víc do formy právě kvůli jedných z těch věcí, na kterých teďka makáme. Já jsem se vrátil kardio, včera jsem šel schody, ty vole. Po roce jsem šel schody, 15 minut po tréninku. A ještě teďka mi hořej lejtka, víš, já jsem to ještě prostě pěkně feeloval, prostě prošlapoval si to a že budu mít brutální lejtka, podle mě ne. Zkoušel jsem cvičit lejtka, necvičit lejtka a zjistil jsem, že to není žádný rozdíl, že jsem se na to vyptal. Dneska nás čeká vršek, takže se těším. Jdeme do Fun Factory. Už bychom mohli jít, lebo jsme si dali pre-workout. Jo no, mohli bychom jít. Se dá trénink. Konečně budeme mít, když se můžeme dát pořádný trénink, protože je tady Johnny. Dívej, kolikrát představu, že to musí být strašně jako zajímavý každý ten den. Děláš extravagantní job, jako je natáčení videí. A oni ve smyslu dny jsou dost monotónní, protože se teďka bylo jenom rozhovoru, jak se ptal, jakoby, že co bych řekl, že je moje povolání, nebo jak bych popsal svoji práci. Třeba se říká, že třeba ten YouTube dělá 10%, 20%. Teďka my natáčíme vždycky jenom nějaký kousek týdne, buď třeba jeden den, nebo třeba půl dne, někde jenom pár hodin, a zbytek už postprodukci všechno dělá Johnny. Všechny ty ostatní věci, to jsou vlastně v tom backgroundu, který jsou ve smyslu dost monotónní, protože hodně svoje práce na počítači a tak dále. A skvělá věc, jestli máte fakt hodně věcí třeba, na kterých pracujete a cítíte se psychicky vyčerpaný. Jsem právě málem ztratil peněženku. Že máte motivaci, taky tak, jak už jsi prostě vyflusený, už si to nemyslí a tak dále. To doporučuju prostě. Jakákoliv forma pohybu je absolutní reset. Máme potrénováno, jdeme, nás čeká ještě večeře, ono se nám to trošku posunulo, že teďka vyzvedáváme Štěpánku a get on with my day. Co děláš? Točím. Co točíš? Oblíbený produkty na pleť. Oblíbený produkty na pleť? No, no. To jsou tvoje oblíbený produkty na pleť. Ukáž, dělej. No, dobrý, stačilo. Jaký jste měli trénink? A trénink jsme měli... Boží. Ježiš, ne! Měli jsme skvělý trénink. A řekni ty lidem, kdy jsi naposledy byla cvičit. Ježiš, já jsem nebyla měsíc za fitku. To je strašné. Až tam půjdeš. Tohle bude bolo. Jsme naplánovali příští týden. Příští týden budeme natáčet v Iron Baseu přes noc. Místo hodinky a půl, to jsme tak jako si řekli, to máme za 2 hodinky. Tak jsme vypočítali, že čistýho času nám to zabere 12 a půl hodiny bez pauz. To je ale nudný vlog, co? Vidíte, tak máme prostě relativně nudný životy. Mám by tady mobil. Takže konec zábavy dneska. Jsme nějaký vkaz pro lidi? To není potřeba nic moc říkat, už podle mě. Takhle vypadá náš běžný den. Někdy je toho víc, někdy je toho míň. Mám vás rád, mějte se pěkně.